Dobrý den, dámy a pánové, a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Total War Warhammer 2. Ano, máme tady expedici samozřejmě za našeho Markuse Wolfharta, jo. Nicméně pokračujeme v další epizodce. No a dneska jsme chtěli zabrat tady ty značky prastarých, zaútočit tady na ten Axlotl a následně zaútočit na Itsu, jo, protože tu určitě chceme dneska získat, jo. Je to desítkové město a jestli se nic neposere, jakože určitě jo, tak by se mu chtěl obsadit. Nicméně, jo, tady vidím už základní problém, co my tady máme. My tady máme větší mínusy než plusy, je tomu tak. My tady máme 7 do plusu a do mínusu 12, což je docela napitel teda. Ale to nějak zvládnem jako vždycky. Takže jo. Jinak obchody nemůžeme tady vůbec s nikým, jo, je to prostě klasika. Skegy tady můžeme maximálně dohodu na neútočení, ale to nám nepomůže. Takže tak, pojďme na další tážek a uvidíme, jdeme na to. Ale copak ty mi tady nabízíš, Franku? Mírová dohoda, no jo, ty sračko, vůbec, nemáš nárok. Tak jo, copak nám se tady stalo? V září Morzliebu. Napravit špatná znamení za tisícovku, válečné úsilí, asi to vemem, já nevím. Riskovat hněv určitě nebudeme, protože to by nemuselo dopadnout dobře. Jinak jo, všiml jsem si tady, že tady klan Pestilence, nebo jak oni se jmenujou. Pestilence, ano. Tak útočí pravděpodobně tady na ty značky prastarých, já se podívám na tu Itsu. Ona má, jasné, neobjevená frakce, ale máme ji objevenou, jakože pohodička. Takže jo, takže my teďka teda se vysedeme na tady ty značky prastarých a půjdeme provést nájezd, protože to máme jako misi tady za našeho Markuse, kde získáme 4000. Kolik my potřebujeme na nájezdnické postavení? Požadovaný dosah v kampani pro osvojení je 50, takže to asi nedáme. Kámo, to je úplně na hranice, jo. Dobrý, tak jdeme na hranici. Pojď. Tak, dáme nájezdnické, doufám, že je to na cizím území. Kaš. A je to tady, jo. Mělo by jim to tady kazit docela. Nájezdy, dobré, je to tady na jejich provincii, takže to je parádička. Jinak tady je teda minus 8, jo, to je špatný. Tady musíme naverbovat nějakého CJ zase. Máme tisícovku, naverbujeme tady nějakého CJ, aby to tady spravil, tu represi. Naverbujeme si nějaké levné jednotky a pohodička. Tak, my ti tady dáme zkušeného lovce, odborníka na přežití a tady ten ochranný kruh, protože to jako v začátku je určitě dobrý. No a dáme ti tady verbnout, chtěl jsem dát tady ty smrťáky. Dáme tam tady ty obyčejné plebíky, jo, tady ty lučišníky, oni stojí 93 na údržbu. U našeho Marku se stály teda míň, mám pocit, že tam bylo o hodně míň. Jinak, jo, tady máme toho našeho CJ, toho Herdvig van Hall, jo. Každopádně, doufám, že ten klan Pestilence mi nevyhlásí válku, jo, on tady má určitě ty spodní frakce. Určitě proti němu budeme bojovat na 200%. A on tady má už Saurus stará krev, má tady nějaké jízdy na chladnokrevných, jo, a to je jako plebská armáda, ale a i tak to dokáže docela nám uškodit, protože my jsme taky plebíci ze začátku. OK, 900 příjem, příští tah teda budeme verbovat tady, no a pojďme asi na další tah, tady toto je zatím o ničem, jdeme dál. Ale copak, klan Pestilence, jo, dohoda o neútočení, kámo, to nemůžu přijmout, nezlob se. OK, dobrý, takže máme 4000 za ten nájezd tady, jo, co jsme tady teďka provedli. A dostali jsme za našeho CJ tady, tyva, teďka jsem se skoro poblil. Dostali jsme tady misi, dostáváš úkol. Nepřátelská vojska. To nebude jenom tak, tady tohle je jenom jedna armáda, to jsou nějací ještěři. Co to tady máme? Máme tady obyčejné ještěry nějakého rambana, nevím co to je, sauří plnokrevník nebo co? Starokrevník.
Jízda na chladnokrevných a zuřivý Steragon, ale to není jenom tak, tam bude toho daleko víc, protože tady máme ten jantarový luk, který umí střílet ty magické šípy, jo, ten by se určitě hodil, určitě to někdy dáme, ale zatím ne, protože já se toho bojím, že bychom to nemuseli dát. No a my asi jdeme teďka zaútočit tady na tady tohoto sráče, že jo? Kolik tady máš? 6 jednotek, co tam všechno máš? Máš tam dvoje sauří válečníky, kohorta skinku ve štěpy a jedny kopínice na chladnokrevných a ty tady máš... Jasný. Pojďme na něho zaatakovat. Seek, destroy. Jo, pojďme ho zničit, pojďme si zabojovat, že jo? Pojďme na to. Tak jo, dámy a pánové, jsme tak nějak ready, každopádně pojďme zahájit bitvičku a uvidíme, co nám tady osud přichystal, že jo, oni jsou samozřejmě už tady seskupení. Jo, my nemusíme zatím ani útočit, protože tady ty pekelné rakety si vždycky najdou cestu, co my tady máme. Pěkná práce, však neútoč, kámo, neútoč, nemusíš útočit, pohoda. Tak, tady můžeme vzít naše střelce, ti mají dost vysoký dostřel. No a ještě náš moždíř tady se zadostřílí. Se hrozně líbí to, že my můžeme na dálku je takhle tak odstřelovat a udělat to, že oni musí zaútočit prostě první. To je hrozně velká výhoda, že tady takovéhohle něco máme hned ze začátku. Tak pojďme. Střílíme, pojďme kluci. Vy tam švinete ty granáty tady. Oni ty skinky nechávají nechráněné, ty vole, oni se toho jako vůbec nebojí. Tady tihle týpci jsou úplně marní na boj zblízka, jo. Říkám, proč by to dělali takovou blbost. Ale jo, my se tady stáhneme. No, nádhera. Kámo, ti tak ti si to jinak dávají. Dobrý, já se tady zpomalím trošku. Já se tady trošičku zpomalím, protože se nám to tady... Lehce mi se mi to tady nelíbí. Tak, tuhle armádu dáme takhle. Tak, tady použijeme magiu. Tak, tady dáme našeho paladina zaútočit a tady tohoto paladina. Já si myslím, že by to mělo být úplně perfektní. Tak, kde máte hlavního hrdinu? Tady ten náš jak se jmenuje? Ty kráva, jak to vystřelila. Má speciální schopnost tady těch šípů, které střílí až na 600 metrů docela efektivně. Tak jo, stahujeme to. Jako udělali jsme jim tady dost velký burger. To stáhneme. Pohoda. Dobrý, zaútočíme na tady tyhle. Si pak můžeme dohýlovat kdykoliv. Tady už jsme to odrazili, to jde jako másle. Ok, jdeme po jejich hlavní postavě tady s našima. Jo, ti se kámo ještě vrátili do boje, ta říská garda, tak jako pohoda. Vy jste ještě pořád nedohnali? Kámo, vy máte demigryfy, jo? Já chápu, že... Je prostě neaktivní moc, ale jako, mohli byste trošičku přidat. Tak, pojďme, granáty na ně nasypte. Ty krávo, ten dostal. To bylo velice pěkné. Tak, tady se stáhneme. Tyve, tady dostáváme dozad docela slušně. No nic. Stahujeme jízdu zpátky. Okej. Tak, tady můžeme dát zase ty tři šípy, kde mají hlavní hrdinu. Vidíte ho někde? Toto je si on. Je to tak svítí, ty vole, jak svině úplně. Jejich hlavní hrdina je možná už mrtvej, ne? Kopinici na chladnokrevných, ty já jsem si ani nevšiml, že jejich hlavní hrdina možná umřel. No nic, dáme to do tady toho houku.
To je pěkný, to je pěkný. Dobrý dámy a pánové, já se vám ozmu, jakmile to tady tak nějak dokončím, protože už to máme zase za sebou. Je to pohodička. Tak jo, máme tady rozhodné vítězstvíčko každopádně. Zabili jsme je všechny, jo, něco jim zbylo, ale ono samozřejmě, když zautočíte na město, tak se to automaticky ukončí. Jinak máme nějakou mrtvou jízdu, jo, ale jakože v pohodě, nezabili nám je úplně, takže pohoda, to se dohýluje během toho, co to tady obsadíme a necháme si to, takže cajk. Pohodička, získali jsme nějaký meč rychlého zabíjení, velice zajímavé, a získali jsme stoupence na Yorka. Dívej se, nepřátelství narůstá, no to se stává, aspoň budeme mít rychlejší zásoby. Máme každopádně level, který bychom si měli rozdělit tady do... nejlepší z nejlepších. My jsme to mohli od kolikátky tady toto? Jsme mohli, myslím, že od 12 nebo tak nějak. Zkušenosti pro všechny jednotky při naverbování, kámo, tak to je rozhodně dobré, to doporučuju, tady tu schopnost. Zase ještě podíváme, stejně není něco jinačího, ale myslím si, že ne. Dáme si nejlepší z nejlepších a pojedeme tady tu lineu, jo, jako on tady má... Mistr přežitý, irregulární elita, jo, jako dívejte se, pro lovce, pro lučišníky, minus 15 udržování, pohyb ruky, kámo, projektily navíc pro lovce, ty krávo, dvojstřela, takže oni budou střílet dva šípy, jako instant, no tak, vole, nice, kámo, to se mi velice líbí, Joreku, tobě dáme, samozřejmě, boostneme armádě zranění způsobené střelbou, protože my budeme lučišnický klan, jo, jak to tak vypadá. No a tady jsme si dali ten kurnův šíp, střelbitý, a teďka bychom si mohli dát třeba takový... Ona nebude mít moc velkou rychlost, jo, takže bychom jí dali jakože rychlou, ale na co je nám rychlost, když dáme si tady prvně trénink, ať to máme všechno rychle vyexpené, jak svině. OK, tady můžeme dát buď válečného oře, ale já jsem chtěl počkat na tady tu sedmičku, že jo, na tady toho v plné zbroji, a dáme si mezi tím Singmarovo kladivo, což je bojová modlitba, plošné posílení pro vlastně, co to tady máme, ovlivní všechny cíle v dané oblasti, jo, boostne to vlastně útok, jo, bojová modlitba, super věc, určitě si dáme. Takže paráda. Taky přesuneme našeho tady agenta. Přesuneme ho zde, prohledávání trosek a teď 1100, kámo, to já nechci. Jo, tady bude určitě klan Pestilence, tady to bude mět všude, jo, jako to bude, to je víc než jasný. Nicméně tady nám narůstá nepřátelství, co se stane, když vypneme tady daně. Kolik my tam z toho máme příjem? My z toho máme poloviční příjem, co máme tady. Jako k Slanhuapek, tak ten nedobijou, ale tady ten tlákanský chrám, jestli tady by byla ta armáda, která na něho bude útočit, tak by jsme to nemuseli dát. Což je docela bída. Nic, my si tady naverbujeme asi pravděpodobně tady ty obyčejné lučišníky. Nemám tam naverbovat, jako on ten rozdíl není v tom tak velký a mají docela lepší. Já tam naverbuju kušiníky, takhle tak dáme dva kušiníky a jednoho toho seržanta. No a teďka, co my si tady dáme? My už teďka dokonce obchodujeme s někým. Já bych možná jel do tady toho obchodu, ať máme totálně příjmy, že jo. Tady máme způsobené střílení. No, dáme tady ten damage ze střely. Kámo, ty vole, ti střelci budou jako naboostovaný jak svině. OK, tady mi to říká, jasně, debílku, budeš mět v dalším tahu v spouru, takže se sbrchej. A já říkám, OK. Dáme si tady krejčířský cech, pojďme na to. Já, ono mi to tady docela kazí to, že tady máme tu nákazu, jo, ale já si myslím, jakmile vystavíme tady to město a dáme tam ty různé budovy, které to budou rozšiřovat, to neposkvrnění do ostatních provincií, takže to bude všechno v pohodě. Takže cajk. Dobrý, my pojďme dát další tah, potom se přesuneme zde a začneme pomaličku útočit na Itsu, jo, jako já bych chtěl, kdybychom dneska zabrali Itsu, to by bylo úplně perfektní, takže pojďme na další tah. Oh yeah, tak jo. Piráti kradou kořist, takže komu my tady pomůžeme, co? Ostenmarku, ten má asi samozřejmě růst dolů. Doplňování na jednotkách to určitě nebudem dávat a okamžitě zvýší nepřátelství, což by jako se docela dalo, protože 30 zase tahu by se nám zmenšilo. Asi si dáme tady tohle, ať máme rychlejší zásoby. Hledat loď. Kult. Co to je, kámo? Zákeřná nákaza chaosu se nešíří jen na severu.
Pán Proměn má mnoho agentů a přívrženci, kteří stojí úklady přímo vnitru říše. To si děláš prdel, ne, ty vole. A kde to je jako? Kde to je jako? Aha. Mhm. Dobrý. Kámože. Ne, tak to není možný, ty vole, 40 na, jak, kolik tahů? 3 tahy, jo. No, tak to je, vole, jako velká paráda. Marcus Wolfhard. A tak máme to jenom tady v této provincii, kde se nám to pomaličku začíná, jakože, bortit. Odstřelování, kámo, jak chceš tady s touhle s tou jednotkou někoho odstřelovat, když nemají vůbec nic, ty vole. Smrťáci, já tady té jednotce nerozumím, dámy a pánové, napište mi do komentářů, co má lepší, jo, střelba ze zálohy. Tvá jednotka zůstává... Jo, takhle. Při střelbě i v úkrytu. Dobře, takže když já teda vystřelím, tak nebude vidět. To je docela zajímavé. Přecenuté postavení, to je klasika, ale jo, asi si je verbnem tady. Asi si tady verbnem. No a dáme tady zase... Tentokrát takhle. A tady přesuneme tuto armádku sem. Tady to máme taky, tu nákazu. Dobrý kámo, postihlo to jenom tady, ty vole. Tak to je pohoda. Tak to je pohoda. Tady naši hlavní provincii, která nám nejvíc vydělává, tak to nepostihlo, takže pohodička. Takže pohodička. Dobrý, ten už tady má zase siege. Jo. Já zvažuju, že by se mu začal tady... co jakože dělat nepříjemnosti, no. A my, co bychom teďka měli udělat, je doplnit si tady tu říšskou gardu na max, jako nemusíme čistě teoreticky, ale bude to lepší. My už s tadyma už můžeme potom zaútočit, jo, ale on si tady naverbuje zase nějaké 4 jednotky, nebo 3 třeba. Jo. Co on tady má? On tady má jezdci na Tyragonech, což jsou letadla v podstatě. Chrámové stráže, ty jsou hodně dobré, to jako jenom tak tomu morálku nezhodíme. Zuřivý Stragon, jasný, to je v kaši. Kroxigoři, 2 jednotky a kohorta skinku. No jako, mohli bychom to dát, měli bychom to dát. Ale nemáme moc pěchoty, nemáme moc střelců, máme spíš jízdu, no a proti hradbám jízda jako je k hovnu, že? To víme všichni. Já tady dám samozřejmě táborové postavení, ať se nám stínou doplnit ta říšská garda. Toto mě zatím nezajímá, já jdu tady prozkoumat dál, co tady máme. Já bych samozřejmě mohl prozkoumat nějaké tady ty ruiny, jo? Dáme prozkoumat trosky. Jasné, jsou tady skavení, takže nám to nic nezebralo. A navíc jsme získali tady level nahned, takže si tady dáme asi tady ten svížný krok, protože tady tahle postava, ono, žádná tady z těch lovců, z loveckých postav, tak nemá vůbec, jak se tomu nadává, nemá koně. Mě to se překvapilo, jo, nebo něco, jo, něco prostě na rychlejší přesun, ale prostě nemá, tak nemá. Nedá se nic dělat. Tady tihle z tí asi na nás útočí. My když na ně tady zaútočíme, tak asi nebudeme mít posily z města, že? Jsou proti nám, že jo? Jo, jsou to, povstalecké vojsko. Když na ně zaútočím, ne, to bych tam měl šipečku, nevadí. Nevadí. Tak jo, tady máme všechno potažené, dobrý, jdeme na další tah. Tak jo, parádička, co se každopádně stalo teďka zatímco běžel tah, jo? Samozřejmě nám tady nájezdničí tady ten debílek, jo, to mě vůbec nezajímá. Máme tady novou vlastnost na cíl vévody Tuduala, nevím co to je, nějaká pravděpodobnost úspěchu přepadení, což se určitě vždycky hodí. Tady by měl být taky klan Pestilence, pravděpodobně, takže dáme tady prohledat trosky, ono nám to nezebere peníze, když tam někdo bude jakože objevený. A mělo by nám to přidat level, co? Kaž? Jasný, paráda. A peníze nám to nezebralo, vidíte? Kdyby tam byly ruiny, tak nám to dá nějaký hlavolám a potom to musíme vyluštit a pohoda. No, nicméně tady máme pronásledovatel, dohled v kampani. Zajímavé. Kluský, kámo, to je velice zajímavý spell. Taky občas bývám. Ne, to už jde moc daleko. No, každopádně jo, tady jsme zabrali teda Oixl. A jdeme tady na Rodrigovi rozdělit nějaký plášť paní, kámo. Jo, to je takhle. Plášť paní, pěkně, vole. Tady nosí ženský kabát.
To je Rodrik, no, on je taková transka přes noc, ale pohoda. Tak, tady si můžeme vylepšit nějakou budovičku, já jsem zvažoval, že tam dáme, tady můžeme na to železo, to je sice skvělé, ale já bych tam dal asi, se nám to tady nezbouří, tak nějaký ten veřejný pořádek. Ale ne, kecám, dáme tam železo, pojďme na železo. Tak jo, a tady, samozřejmě oni tady naverbovali si 4 jednotky, plus si tady naverboval generála, protože ví, že mu jde do tuhého. A já toho určitě zneužiju a zaútočím na toho Kroxigora, který je předtím na hradbama, což znamená, že nebudeme muset útočit na hradby, ale půjde ta armáda prostě ven před město, což je úplně nejlepší, co si můžeme vlastně dovolit tady. Takže uložíme hru a jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, jsme rozmístění a já zahajuji bitvu, že jo, protože tady máme nepřátelského Kroxigora tady máme a pojďme na něho zrovna tady útočit, jako to. Ten Kroxigor tady vůbec nemá proti nám šanci. Teďka tam hodíme granátomety. Pojď, nabíj tady střelu speciální. 4, 3, 2. Aha, on to nenabije, protože jsou moc blízko. To vůbec nevadí. Tak si tady dej speciální šípy. No, nazdár, vole, si fajn. To bylo víc než lehké, jo, to bylo velice víc než lehké. Nicméně, koně tady necháme, já jsem si nechal tady koně jakože to. A tady s těma to se stáhneme tady na ten kopec, jo, protože my chceme využít terén. To je základ všeho, využívat terén. A jako použijeme ho, že jo. Takže tak. Nicméně máme tady nějaké jednotky, máme tady ty granátometníky, máme tady rytíři na remigryfech, máme tady říšskou gardu, máme tady válečný vůz, jo. A oni tady, vypadá to, že se připravují na něco, ale to jim bude prdplatný. My máme dostřel s těma raketometama někde sem, což je teda velká paráda, protože dostřel je všechno. A všechno je dostřel. Já zvažuju, oni mají docela rychlé letectvo, že jo, oni tady mají rychlost 90. A oni se přibližují hodně pomalu, no. Oni se přibližují hodně pomalu, my jsme mu zabili už toho prvního Kroxigora. A on má skoro dvojnásobek jednotek, co máme my, no. Asi unavíme Wulfrika. Ale... Nebo Wulfrika. Proč mu říkám Wulfrik, vole, když je to Wulfhard, kámo. Je to Markus. Já bych hrozně rád na ně zautočil jakože na blízko, no. Tady s těma vozítkama, ale oni ty vozítka nejsou rychlejší než jejich letci. Průser. OK. Dobrá, já to trošičku zrychlím, nebo ty tady usnou toho. Jo, oni teďka zmizí a do lesa, dobrý, takže my uděláme takovou trošku pastičku tady. Paráda. Raketomety už střílí a tak se mi to líbí. Kdyby ty lesy začaly teďka hořet, ty vole, jak to stalo do Freaking Dome, to by bylo velice pěkné. Chrámové stráže. Jako proti raketám asi nemá šancu, no. Jsem zvědavý, jestli půjdou útočit zleva nebo zprava. Já jsem tu armádu dal tady, jakože doleva. No a uvidíme, kam oni půjdou, no. Jsem zvědavý. Tak jo. Bacha, někdo tady střílí fireboly. Je ty cílíš do paladina, no tak to jo, tak to asi ho zrovna healnu, dík. OK. Markusy, fokusujeme tady Teragony, jo. Tak pojď, tref se. Kámo, tak ty vole, tady tato střela je overpowered jak kráva. Tak to je hodně pěkné. Dobrý, tady s Markusem trefíme tady. Tak pojď, tady je ten zuřivý Staragon. To není nic moc, jako. Tak jo, dobrý, tady už se toho bojí a co ten Markus, ten to tady nabíjí, to je perfektní. Tak, většina jde na levou půlku, jo. Dobře tedy. Pojď. Jo, to
na tyto týpky, velice chytré, velice chytré. Oni tady už mají střílející letectvo, jasně. Střílející letectvo. Mě nějak uniklo. Tak, co to tady jdeš dělat, jako Franku? Co to je, jako máš plánu, vole? S těma jezdcama tady, trapnýma tvojima. Tak, pozor, tady. Paladine, znič toho Steragona, nechci ho tady vidět. Tohle zde nuky dáme tady. Tady, tak. A kde máme jejich hlavní hrdinu? Tady. Následovat. No, tak to nebyl tak silný damage, ale aj tak se to dá. Tak, ty to taky tady fokusuj, tak, super. My máme ten mortárek. Okay. Dobrý, vystřelejte tady. Proši, nebojte se, nebojte se, nebojte se. Je tedyž tady proti Markusovi, jo? Tak to byla ta největší chyba, co jsi mohl udělat, ty vole, vůbec. Tak, tady dáme do skinku, kámo, tady tu, aby mělo ubrat ty vody úplně nejvíc. Tak, kde máme málo životu? Tady máme málo životu, tak tady healneme. Tady tu sekci, tady máme to Singmarovo kladivo na tu bojovou modlitbu, to si určitě dáme. Tak jo, tady můžeme zaatakovat. Aby to mělo úplně jim rozbít všechno. Tak, a tady jdeme, pokračujeme do skinku. Tak, dobře. Tak, tady zaútočíme a raketama můžeme sejmout tady tohoto sračku. Tak, co tady ti skinkové? Vy jste se mi tady tak pěkně nastavili. Toho já přece musím zneužít, že jo? Tak jo, ale nestíháme healovat, nestíháme healovat. Jo, ale vzdalo se to, dámy a pánové, je to perfektní. Je to perfektní, já to tady jdu trošičku dohýlovat, ale vidíme, že mistr boje zblízka jako nebyl takový mistr, jak jsem si myslel, no. Ale zvládli jsme to, je to perfektní. Pohodička, já se vám ozvu, jakmile to tady tak nějak dokončím, pohoda. Tak jo, zabili jsme mu toho docela hodně, bych tak řekl, jo. Má tady zabité jedny ty stráže. Má tady zabité ty kopíníky na chladnokrevný, Kroxigory dokonce jsme jedny sejmuli, to jsem si ani nevšiml. Nicméně, my jsme přišli o 36 jednotek, jo, prostě, stává se. Dáme se tady popravit zátce a dáme si vedeníčko. No a teďka tady dívej se, kámo, krev země. To si dáme na max. Markusy, co tobě dáme, synku? Teleskopický hledáček. Umožňuje trhající útoky. Nemůžou opětovat palbu, když přijdou o zrak. Kámo, děláš si prdel? To je velice pěkné. Munice dvojstřela projektily navíc pro lovce. Armáda šlechtice, tady tohle si určitě dáme, já jsem na to hrozně moc zvědavý. Ale náklady na udržování lovce a lučišníky, jasný. Takže tady tahle armáda je docela taková, z začátku na hovno, tady používá tady ty jednotky jejich, ale jakmile postupem času získáváte víc a víc toho, tak je to určitě jako perfektní. No, my si možná dáme tohle, anebo toto, já chci vidět, co to dělá. Jako všechny jsou dobré, že jo, to jako bez toho ani ťuk, ale dáme si asi tady tohle, ať se můžeme rychleji pohybovat. Protože po tady té džungli je to úplně šílené. Dáme si toto. A jdeme zaútočit tady na městečko. Já raději to vybojuju, kdyby náhodou. Však tu už vy to víte, no. Jdeme útočit. Tak jo, dámy a pánové, já jsem tak každopádně tak nějak připravený. Já jsem vám jenom tady chtěl ukázat takovouhle pěknou šestici bojovníků, kteří prostě tady teďka jdou útočit nahrát, jo. Fakt se mi to líbí, jak to prostě máme tady Maga, máme tady Rodriga, máme tady kněze Singmarova. Máme tady lovkyni vlastně Elfy, máme tady trpaslíka, máme tady samozřejmě našeho Markuse. Takže jo, to se mi velice líbí. Pojďme zahájit bitvu. Já vám tady ukážu, já jsem tady dal doleva tady tu jízdu, ty rakety a takové to věcičky, protože to vidím jako... Kámo, tady ten Steragon má... 8 životů. Děláte si ze mě prdel? Okej. No nic, každopádně jo, pojďme tady někde zaatakovat. Pojďme tady zaatakovat, máme tady docela málo jednotek na blízko, jo, jako... Vím, že prostě jich tady máme málo, ale co se dá dělat?
Zahájíme bitvičku, tak. Tady dáme naše střelce a přesuneme naši pěchotu tady do toho největšího fightu, ty vole, tak pojďme. Můžeme navíc používat kouzla, můžeme používat hromadu věcí. Já nevím, jestli ti granátometníci dostřelí na ty hradby, ale bylo by to docela zajímavé. Právě jsme mi zabili Steragona. Velice pěkné, se překulil na bok, kámo. Tak, tady můžeme dát sem tady tyhle ty týpky a tento tady taky může střílet, že jo, no tak to je perfektní. To je perfektní, dívej se. Ta skupina, kámo, jak to tady jede. Tak jo, tady do těch skinků můžeme dát tu naši speciální. Máme takhle. Bum, kámo, kolik mu jich bylo? 12 nebo 2? 12. Velice pěkné. Velice pěkné, nechtěl bych. No nic, co my tady ještě dál uděláme? Co my tady můžeme ještě způsobit za nepleku? Naše střelkyně, ta asi tady jako dveře neprorazí. Ale my dáme tady určitě, tebe dáme navrch. A tebe dáme navrch tady takhle. No, tady nádherně střílí ty raketky, to se mi velice líbí. Tak a mě zajímá, jestli ti granátometníci vystřelí obloukem. Měli by střílet obloukem. Ale nikdo neví, že? Z tohoto směru zautočíme tady Starfightlíkama. Nebo Starfightlíkem, chcete-li. Tak, obej mi. Přesně tak. Tak jo, můžeme tady znova zaútočit naším speciálním útokem. Ale to sen, kámo, ty vole, to nemůže nic být. Tak, dobej to prdele, kámo, to je silný jak svině. Velice silný, ukáž, střílí to dobře? Jo, kámo, ale... A netrefuju se, to vyjde, čekal bych to lepší. Tak, oni tady obsadili turetu, takže my si dáme granátometníky zde. Tak, tady jde Singmarovo. Tady jde týpek, toto navrh. Tak je dobře. No, tady nemůžeme útočit na blízko. A tady bychom asi neměli útočit na blízko, nic, já vám to tady vyprovím. Tak jo, tady to jde, tak pojďme. Sergej Čeňkov, kámo. Má ty teragony, kámo, pojďme. Pojďme využít, zkusit naši speciální schopnost. Oni nám tady po nich střílí, to je nevýhodička. Hej, tak, vystřel to tam. Jo, tohle jsme se moc teda netrefili, já to nevadí. Ty krávo, oni padají rychle jak hruška. Pojď. Jsme zasáhli Rodriga, kámo, omlouvám se ti. Já ti hned dohýlu, neboj se nic. Dobré, dosahuje aj tady kněz válečník. Tak to je paráda. To je paráda. Dobrý, tady obsadíme asi branku. Pojď, střílej to tady tomto. Taky tady střílej to sem. Tady tímhle s tím směrem. Tak, je dobře. Tak. Jsem úplně zapomněl, že ty ve, my tady máme ještě jako armádu. My tady máme ještě střelce. A mi to stačí, já to vybojuji i tady s těma obyčejnýma. Dobrý, pohoda. Tady jsou ještě Kroxigoři. Dáme tady bojového kněze proti... Jak to je? Pěchota s palcátem, ukaži, jak vypadáš. Velice sexy. Tak pojď, kámo, pustím ti ještě útok. Teď. Tak pojď. Wow, dostali jsme slušný zásah, já ho zrovna vidím. Ty krávo. Okej, paladine, tak mu pojď pomoct. Paladinu v Bretonia. Okej, vás dáme zde. Projdeme to tady zbytkem armády. Kámo, doufám, že to dáš, ty vole, jako. No nic, znova heal, kámo. Kněze. Zatím nevypadá, že by to dával zrovna dvakrát. A on tady dostává tu
útok, jasný, no, dívej se, kámo, jste na to dva. Pohodička, pohodička, zvládli jsme to, dámy a pánové, já jdu zpátky do menu. Tak jo, parádička, já si myslím, že máme zrovna i co jsme získali, co? 8 litrů na vyplnění, já mám hrozně rád, ale já to něco potřebuji. Výborné, ukradený předmět nepříteli, ohnivá kulička, no jo, to je super, nepřátelství narůstá, to mě nezajímá, kámo, 14 tahů do toho, to je super. Tak, tady máme Wolfhartova lovce, něco mu tady vylepšíme, rozhodný, kámo, bonus čelnímu útoku, to by bylo docela dobrý mu tam dát, že? Rekvizice. Střelivo pro všechny střelecké jednotky, kámo, ti po nich budou házet aj hrnky, ty vole. To je velice pěkné. Tak, dáme tady dostřel, tady tomu trpajzlíkovi. A tady máme na bojovém knězovi. Tady máme schopnostku, takže co my ti dáme, kámo? Jo, proto, ty jsi takhle tak špatnej až, jo? Tady vůbec nic nemá. Dáme mu obranu. Obranu má nejmenší, tak dáme obranu a potom budeme maxovat čelní útok. Nicméně. Předpokládám, že jsme rozdrtili Icu. Jasné, že jsme rozdrtili Icu. A tady ten Subatun, co vlastně měl předtím ten. Co měl vlastně předtím Ica. Nebo tady ten, no Ica se jmenuje. Tak vlastně jsme ho taky rozdrtili, což je super. Takže paráda. Jinak jo, takže máme tady tohle městečko, máme tady teda Zlatý důl, což je úplně prostě něco nesmyslného. Tady ty budovy, to si tady zatím necháme. Tady zatím necháme, my tady můžeme verbovat. No, nic moc. Já zvažuju, že si tady naverbuju ty pistolníky do nějaké další armády, protože ti pistolníci jsou hodně dobří. Nicméně jo, zabrali jsme si a teďka se ji pokusíme udržet. Musíme, tady tohle z toho město bude naše primární město teďka, jo, takže z toho uděláme úplné pekla. Já tady zruším, já si tady nechám tady ty. Hej, tu jízdu, to asi tady rozhodně nechám, ale tady tuhle tu budovu, vlastně to schromaždiště tak zruším, protože prostě proč to tady mít. No, tady v tom hlavním městě bych tam taky neměl stavět tady tuhle tu budovu, ale prostě jsem na hlavu, takže soráč. No, dobrý, já si myslím, že jsme to zvládli, máme 5000 na rozhození, což je super, za 14 tahů nám přijdou další posilky, což je bomba. No a my teďka budeme tady muset vytlačit ten klan Pestilence a tady ty ostatní, že jo. To je velká paráda. To je velká paráda. Dobrý dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování, omlouvám se, že to bylo dneska takové trošičku nudnější, protože já jsem lehce ospalý. Jo, jako nedá se nic dělat, snažil jsem se to pro vás nahrát, abyste aspoň něco měli, že jo. Nicméně, jo, příště budeme pokračovat tím, že vyhlásíme válku klanu Pestilence. A půjdeme si zabrat tady tu zadní část klanu Pestilence, jo. On tady má 1, 2, 3 města pravděpodobně. Tady tohle z toho už jsou trpajzlíci, s těma uvidím, jestli bychom nemohli třeba uzavřít, kámo, nechceš třeba jakože obchod, nebo třeba dohodu a neutečení, nebo třeba nějakou dohodu aspoň. Nechceš, no tak výborné. My můžeme uzavřít obchodní dohodu tady s klanem Pestilence, což se asi nevyplatí. A ještě, jak jsme teďka potáhli, tak tady můžeme vlastně toto. Tak tady můžeme vlastně obchodovat s elfama. Obchodní dohoda pouze. No tak já si myslím, dámy a pánové, že je to jasný. A dohoda o neútočení nechceš, jo? Dobrý, nevadí. Je to na tobě, Loterne. Dobrý, takže se nám trošičku boostl příjem, já jsem za to jedině rád a budu se těšit na viděnou příště, určitě, mějte se, čau.